Wow, zdarec pane lidi, tady Bluff. Kurňa. Tak ještě jednou, zdarec pane lidi, tady Raf. A máme tu další prekérní otázky na Askra. První otázka je, co děláš ve volném čase? Ve volném čase nedělám nic. Jaká je tvoje nejoblíbenější značka auta? Moje nejoblíbenější značka auta je BMW. Vaše otázka je, na co natáčíš videa? Natáčím videa na mobil, ale časem si chci koupit GoPro, nebo jak se tomu říká. Hraješ nějaký sport? Ne, nehrají, ale hrával jsem kdysi florbal a teď už ho nehraju. Další otázka. Umíš plavat? Vypadám na to, že neumím plavat. Další taková píčovská otázka. Máš rád banány? Kurva, banány na jezení jo, ostatní ne. Další otázka je tvoje nejoblíbenější jídlo. Moje nejoblíbenější jídlo jsou asi langoše a nebo svíčková. To je nejlepší svíčkovou dělá náš děda. Další otázka je, máš holku? To jsem říkal v 6 věcích o mě a holku nemám. Další otázka, kdy bude další video? Až bude video, tak bude video do prdele. Jaké hry hraješ? Hraju GTAčko a... To ještě hraju... Agario. To je... A ne, ještě něco. Už nevím. Jo, už vím. Plants vs Zombies. Další otázka, nejoblíbenější herec. Můj nejoblíbenější herec je Adam Sandler. Předposlední otázka, natočíš někdy video s rodiči? Možná, ale uvidím, jak budou mít možná oni náladu, nebo pojedeme na nějaký výlet, já nevím vůbec. Tak lidi, a máme tady bonus, a to je otázka, že vlastně nikdo neví, že já mám jakoby takovou nemoc, já nevím, jak se tomu říká, ale doktoři tomu říkají nějak a já mám prostě nemoc, že mám vlastně každý oko jiný, takže já nevím, prostě normálně, když se na mě díváte, tak to neuvidíte, ale oni jak se dívají přes ty svoje přístroje a takový to, tak oni prostě vidí, že tady toto mám zelený a tady toto mám hnědý. A dneska budu točit ještě 2 videa s mojím bratrancem. Fidem! Lidi, podívejte na mé vlasy, pozor. Doufám, že to jde vidět, protože na mém videomakeru to jde vidět, nevím jestli na této aplikaci. Jo, jde, takže pokud se vám video líbilo, zanechte like, komentář a u dalších videa se